Tak, já se tam ještě zkontroluji, že to je zapojený. Je to zapojený, všechno jede. Vlasy mi trčej všude, kde nemají. A to je jedno. Tak, na zdraví. Doufám, že se to nahrává, ale tak zvuk se nahrává, když tak to bude pokračovat. Když tak to bude podcast jenom. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Tranzu. Mým vzácným hostem je tady Klára. A Klára je hlasová koučka. Nebo terapeutka, nebo jak terapeutka. To hlasová terapeutka. Já mám koučství spojený s něčím úplně jako dobře. Jiným, co ne, takže terapeutka. S hokejem asi nemůžu. No to taky. Tak. Takže hlasová terapeutka. Mm-hmm. Kláro, jak jsi se dostala k téhletý práci? Jak jsi se dostala k tomu, že pracuješ vlastně s trans lidma, nebo asi spíš častěji s trans ženama, že jo? 99,5% jsou transženy, protože trans muže to obvykle nepotřebujou a přijdou velice zřídka spíš jakoby pro nějakou jednorázovou konzultaci a radu, takže v podstatě opravdu jenom s transženama. No, dostala jsem se k tomu jednoduše. Já jsem původně vystudovala operní zpěv, pedagogiku zpěvu, protože mě to nebavilo už na vysoký. To byl nějaký zkrat, když jsem se tam hlásila, tak jsem se přihlásila ještě na zdravotní školu. Vystudovala jsem všeobecnou sestru, pak jsem studovala fyzioterapii a když se to skloubilo dohromady, tak moje první zaměstnání vlastně byla hlasová terapeutka a pedagožka a tam nás přes kamaráda, který tam taky pracoval, oslovila paní doktorka Fivková s tím, že vlastně těmhle lidem se tady v tu chvíli nikdo nevěnoval, to je asi 15 let zpátky. Aha, takže to děláš opravdu dlouho. No, je to opravdu těch 15 let zhruba a vlastně od té doby s ní spolupracujeme. Jak vypadá ta práce s tvýma klientama? Já to tak jako trošku vím, ale pro diváky. Ano, ty jsi to zkusila. Já si myslím, že to není nic náročného. Je to tak, jako se každý, kdo chce s tím hlasem jakkoliv pracovat, ať už je to herec, zpěvák, moderátor, tak prostě musí za někým obvykle zajít, kdo ho vůbec naučí nějakou techniku, dechovou techniku, hlasovou techniku, naučí ho ten hlas používat, pracovat s ním, odstranit nějaký vady, které prostě standardně ten hlas má. Tak u těch transžen je jediný rozdíl v tom, že my ten hlas se snažíme posunout do vyšší polohy a upravit mu tu barvu, aby vlastně ve výsledku co nejvíce zněl přirozeně žensky. Jak co si má divák představit pod tou úpravou? Úpravou barvy. Čem to spočívá všechno? A ta barva je... A i ty výšky vlastně, jak se, jak to probíhá, jaký se tam dělají cvičení a tak? Až takhle. Tak, já si myslím, že základ úspěchu, 80% úspěchu je právě ta dechová technika. Člověk se musí naučit správně dýchat. A tady bych třeba vypíchla to riziko, když ty holky zkouší různý ty videa na YouTube, tak vlastně o tom dechu se tam nikdy nemluví. Tam se jede hlavně ten hlas, což někomu stačí, protože třeba... tu dechovou techniku používá dobře už přirozeně, jenomže většinou to nestačí a potom často může dojít k poškození toho hlasu, protože to dlouhodobé používání hlasu vlastně v nepřirozené poloze, ve vyšší, tak samozřejmě ty hlasivky přetěžuje, takže je nutný dělat to správně. Takže nejdřív naučit se dýchat, dechovou techniku, dechové cvičení, používat bránici jako hlavní dechový sval a na tomhle základě, tak jako každý zpěvák umí zpívat vyšší písničku nebo písničku v hlubší tónině, tak umím použít ten hlas. Hlubší, než normálně mluví, myslíš? Přesně tak, no protože hlasový rozsah průměrný zdravýho hlasu je vždycky dvě oktávy. Zatímco mluvní rozsah je 3-4 tóny, takže my se tam vždycky jakoby vejdeme. Jo? Máme velkou možnost s tím hlasem pracovat, pokud mě to někdo naučí správně. Že já jsem taky studovala vysokou kvůli tomu, abych se to naučila. A takže jako, to je jakoby běh na dlouhou trať, ale naučit se to dá. Ale není to jako mávnutí kouzelným proutkem a zázrak, že přijdu na terapii, zaplatím si ji, takže udělejte se mnou něco.
Takhle to nejde. No. Bude samo. Kolik to většinou tak trvá těm holkám, než ten hlas je tak, že bys řekla, že je OK? Ono je to strašně individuální. Samozřejmě tohle nikdo nechce slyšet. Takže já si myslím, že ten, kdo s tím hlasem opravdu chce pracovat, tak je třeba za měsíc schopný nějak zvládnout tu dechovou techniku, byť není zautomatizovaná. A ta dechová technika to ještě neznamená, že ten hlas bude znít líp, teda? Ne. To je jenom jakoby základ, aby se vůbec dalo na čem stavět. Můžu mít i jakoby mužský, můžu být skvělý moderátor, mám dechovou techniku, mám super hlas v mužský poloze. Jo? Takže to neznamená. Ale většinou za měsíc se s ním nějak naučím pracovat třeba s tou dechovou technikou a pak už není problém ten hlas zvýšit. A já, když jsem to tak jakoby studovala, tak jako bajvočko, tak jsem si říkala, dobrý, tak při návštěvě jednou za měsíc, nějakých 6 terapií za půl roku, většinou ty holky jsou schopný mluvit v té vyšší poloze, třeba celý den, aby ten hlas to vydržel, ale pracuje se samozřejmě ještě s tou barvou. Ale pak jsou holky, které přijdou za půl roku, nedělali nic, tak chodí 2 roky, že jo, a nic. A potom jako i z mý strany samozřejmě jako jim dávám trošku vědět, že mě to taky nebaví. Že protože to je vlastně taková je to taková konzultace přímo vlastně na tom sezení s tebou se nic moc nestane, tam se spíš proberou ty cvičení, které člověk musí dělat potom doma, že jo, často. Přesně tak. A jenom třeba v případě, to si myslím, že je trošku tvůj případ, že jsi minule objevila, že stačí málo k nějaký jako změně, která je třeba výraznější, když ten hlas vlastně je v té požadované výšce, je už jakoby má nějakou barvu, je už přijatelně poslechově zní žensky, tak třeba stačí už jenom malá rada, aby ten člověk jako měl z toho pocit, že jo, teď je to úplná pecka, teď je to vlastně lepší a ta změna je malá. Ale to jsou už takový kroky spíš na závěr. Co s tou barvou hlasu se dělá? Ta barva je problematická, protože barva je daná v podstatě geneticky. Záleží na tom, jak nám narost hrtán, záleží na tom, jak nám narostly ty rezonanční dutiny a jaká je výstelka v nich, takže ta barva do značné míry je už ovlivněná geneticky a souvisí vlastně s tím tvarem a výstelkou a jenom malá část je ovlivnitelná naší vůlí, což je vlastně hodně jakoby práce s tou rezonancí v rámci dutiny ústní. A zase, když si uvědomím, tak existují různý pěvecký žánry, od opery, rock, folk a každý ten hlas, každý ten zpěv má vlastně jinou barvu. Ten zpěvák se s tím taky naučí pracovat. Jo, takže pracovat se s ní dále je to náročnější a je to o různých právě změnách, o poslouchání se, nahrávání se, kdy ten hlas je pěkný. A tady jako úplně neexistuje jednoduchý jakoby návod, jo, budete dělat tyhle cvičení, změní se vám barva hlasu. To je něco, co já potřebuji slyšet. Zkuste takhle udělat to cvičení, zkuste ho udělat takhle, jo, teď by to mohlo být ono. A třeba přijde za měsíc a říkám, tak to nebylo ono, tak to zkusíme ještě jinak. Jo, ale ta barva, ona se hlavně, ta barva mění samozřejmě i tou výškou a tím dalším používáním toho hlasu. Takže třeba, když já ty lidi už jakoby odlifruju, jsme spokojení, tak nějak relativně obě, tak oni třeba přijdou na kontrolu za půl roku, za rok a ta barva je zase ještě jiná, lepší, nebo třeba i horší, že na co zase víc jakoby kašlali na ten hlas, takže zase jakoby něco, ale mění se to jakoby dál už jenom tím používáním. A někdy se stane, že jenom ten člověk po tom půl roce jakoby má vyšší tu polohu hlasu a třeba ta barva tam naskočí už jakoby přijatelně ženská, že nám to stačí. Já když jsem šla k tobě na tu prostě konzultaci, tak si mě i poslala na vyšetření foniatrický. To se dělá proč? Já to považuji za strašný bonus, že pracuju právě jakoby pod foniatrií. Pracovala jsem tam už vlastně na tom prvním pracovišti i teď. A ten bonus vidím v tom, že my ty hlasivky jako dáváme do velkého zápřahu. Přijdou k nám lidi, kteří mluví opravdu hlubokým, baritonovým, jo, což je středně hluboký mužský hlas. A my ten hlas chceme opravdu posunout do ženské polohy, takže o dost do vyšší polohy a chceme, aby oni tam mluvili, přijde, já nevím, 20-letá holka a chce, aby ten hlas aspoň do těch 80 takhle vydržel. Takže ten hlas bude mít ty hlasivky strašnou zátěž. A já musím, nebo nemusím, ale já chci vědět, že ty hlasivky na začátku jsou v pořádku, že s nima můžu pracovat. A chci vědět na konci té terapie, případně v průběhu, že když ten hlas používají a používají ho už nějakou dobu, že jsou pořád v pořádku, že nejsou přetěžovaný. Takže jednak kontrola vlastně těch hlasivek
A druhá věc je, že se měří právě rozsah hlasového pole, takže známe celkový dynamický i frekvenční rozsah hlasu, víme, co si můžeme dovolit. Tím nějakou špatnou technikou si člověk ten hlas může i poškodit, že jo? Velmi. Velmi. Teď a může si ho poškodit i nevratně, že s tím pak už nejde nic dělat? No, tak ono se vždycky dá něco dělat, jo, ale samozřejmě může to být tak, že už se nedá vrátit úplně na začátek. Ono se mi to teď už moc nestává, ale právě před těma 15 lety, kdy opravdu tady, tuším, po té, co zemřel doktor Voborník, myslím, který s tím hlasem u male to female svých pacientek pracoval, tak tady fakt nebyl nikdo, takže ty holky se prostě snažily s tím hlasem pracovat sami. A tenkrát opravdu chodily hlavně ty poškozený hlasy, takže ty hlasy byly dyšný, hlasivky jakoby s ochablí nebo paretický, s obrnou vlastně špatně pracovaly a ten hlas byl víceméně jako nepoužitelný, protože vycházely hlavně z toho, že mě jakoby tak pološeptali. Takže když se třeba nahraju na telefon, tak to zní jako dobře. Ale ve chvíli, kdy jsem měla s někým mluvit, tak mi skoro nerozumí. Tak mi nerozuměl, v hlasitém prostředí ten hlas přeskakoval, padal a ty hlasivky byly oteklý, poškozený, různý, prostě někdy hlasový uzlíky, všechno možný. A ve chvíli, kdy oni přišli, tak my jsme jim vlastně sdělili, že potřebujeme nejdřív ty hlasivky zrehabilitovat, to je vrátit je na začátek, což člověk, který ten hlas třeba používal 10-15 let, chápu, že nedal. Takže tyhle lidi většinou prostě si to s tím hlasem nesou dál a k nám jako by to vlastně nedochodili. Protože já to chápu, jo, že si teď představ, že bych najednou ti řekla, ne, teď budeš mít úplně původní hlas a pak teprve budem třeba postupně něco dělat. To bych si to asi šla hodit. No a asi by si to rozmyslela, že radši budeš mít poškozený hlas a chraptět. Jo. Tak to je, já to chápu. No. Prosím tě, je i možný, že někdo má takovou genetickou výbavu, že vlastně jenom tím trénováním není schopen nebo schopná toho ženského hlasu dosáhnout? Že to i nejde, jakoby. Jsou obě varianty. Někdo geneticky má tu výbavu, že přijde s ženským hlasem, tak se usměju, co s ním mám dělat. A tento člověk znám ty případy. Většinou jako dojde s tím, že si to chtěl jenom ověřit, takže si říkám, máte ověřeno, tak nashledanou. Jo, jsou takový, ale oni přijdou málo kdy, protože proč by k nám chodili, že jo. A pak jsou samozřejmě hlasy, který jsou od přírody tak hluboký a tak zabarvený. To jsou takový ty mužský basy, ty typický, že jo, vodník z Rusalky, takový ten hlas asi jde posunout určitě jakoby do té vejšky. Ne, ten má co? Ten má bas nebo bariton, nebo co to je za... Ten si myslím má bariton, ale mluví tímhle, tak to má spadný někam. Ne. Já bych prostě... No, tak to... Ani nevím, co to je. A to nikdy nenapadlo. Já když ho slyším, tak ho přepínám, tak příště si ho poslechnu. Já ho totiž umím dělat. Jo, teď jsem to slyšela. Tak a teď jsem vzala nit teda. Jo, ty basy, jasně. Aha, no a takže my třeba jsme schopní ten hlas posunout do té vyšší polohy, ale barevně bude stejně furt mužský. I v té vyšší poloze by zněl mužsky. A asi narážíš na to, jaký pak jsou možnosti. Takže pak jsou samozřejmě možnosti ne konzervativní, ale chirurgický, což zase v tomhle vidím během posledních let veliký posun u nás. Dřív se vlastně jediná, když jsem začínala, tak jediná operace, která se v Čechách dělala, byla ta tyroplastika typu 4, na kterou jsem přesně v životě, já bych tam poslala svého, neposlala ani nepřítele, ale doporučila jsem konzultaci jednomu jedinému člověku tenkrát, což byl přesně teda tenhle prezidentský bas. A já, navíc to byl člověk jako opravdu jako hudebně trošku hluchej, takže jsem věděla, ta práce by tam byla marná. A tak to byl jediný člověk, kterýmu jsem řekla, ať se jde zeptat jakoby na tu operaci. Dneska už se dělá těch operací x druhů, dělají se, my si teda posíláme pacientky do Motola, a kde si myslím, se jim jako věnujou fakt pečlivě a hezky. A samozřejmě jsou tam různý přístupy u těch chirurgických úprav hlasivek.
A můžeme nějaký třeba trošku popsat? Jako já bych se do tohohle úplně jako nechtěla zabřednout, protože tomu nerozumím. Jo? Není to můj obor, doktor. Takže já to vždycky zjednodušeně popíšu, že zatímco ta tyroplastika typu 4 je taková relativně, doufám, že nekecám, a že někdo nejste lékař. Spousta lékař na to kouká, nebo jste? Tak u té tyroplastiky se vlastně ty mužské hlasivky jsou delší než ženský. Čím jsou hlasivky kratší, tím kmitají rychleji, mají vyšší frekvenci a tím pádem vyšší hlas. A ty delší, dlouhý mužské hlasivky se paradoxně ještě natahujou, tím se zvýší napětí a ten hlas se jakoby zvýší. Jenže ta operace je taková jakoby poměrně náročná, celý vám to tam rozpitvají, je tam dlouhá rekonvalescence a ty výsledky, co já jsem slyšela, teda jako jsou takový 0-0 nic. Mně se to nelíbilo, asi nikdy. Buď byl z mužského hlasu o něco vyšší mužský hlas, nebo byl z neutrálního hlasu neutrální hlas a možná jako v jednom, dvou případech jsem řekla, ale jo, tak dobrý, ale když jsem si poslechla ten hlas před operací, tak bych asi řekla taky to samý. Jako nelíbilo se mi to, takže jsem tam nikoho neposílala, jenom když jsem nevěděla, co mám teda dělat. Dneska už ty přístupy jsou různý, dělají se operace laserem, různě se tam jakoby dočišťuje, ale myslím si, ten základní princip je v tom, že ty dlouhé hlasivky se prostě zkrátějí, udělá se tam stech a tím se ten hlas zvýší. Jako když na kytaře máš baréčko. No, jenže já nehraju na kytaru, tak jo, do toho dobře. Taky nechci zapřednout. Můj brácha hrál na kytaru, tak jenom... Je takový logický, jo, tak mám dlouhý hlasivky, chci je mít kratší, tak je zkrátím. A ten zákrok je hlavně vlastně ambulantní, je to taková jednodenní chirurgie, jeden den přijdu, druhý den si tam položím, odejdu. A pak následuje, což se mi zase líbí, že vlastně v tom Motole jako já rovnou řeknou nějaká hlasová rehabilitace, hlasové cvičení, což by mělo být u každý plánovaný operace. A, takže to není jenom právě na tu tyroplastiku dřív, aspoň jako vím, že chodily ty holky hlavně, když nechtěli cvičit. Jo. Takže čekali ten zákrok, že změní někdo jiný. Jo, tady to relativně zástrak. Taky změní někdo jiný, ale furt jakoby je tam důraz i na to, že já sám s tím musím nějak pracovat. A jsou třeba holky, které jako projdou úspěšnou hlasovou terapii, ale protože já nevím, třeba přednášejí hodně, hodně mluví ve svém zaměstnání a pořád jako mají pocit, že se na to musí moc soustředit, že to jakoby v tomhle obtěžuje v tom životě. Byť ten hlas používají krásný a je pěkný, tak třeba jakoby konzultujou i to zkrácení hlasivek, jenom proto vlastně, aby na ten hlas už nemuseli tolik myslet, aby ten hlubší hlas se nevrátil ani v nějakých vypjatých situacích, kdy prostě se zapomenu, nebo jsou tam nějaký návaly prostě emocí. Takže i to si myslím je jakoby teď je relativně jako běžný. Nevím, jak nakonec dopadnou, ale jim jako řeknu, no tak se běžte zeptat, běžte to zkonzultovat, jaký jsou možnosti. Jo. Prosím tě, tahle ta operace, to zkrácení hlasivek, jak jsi řekla, že se tam udělá stech, dá se to i vrátit zpátky? To netuším. Když se to netuším. Když se to nepovede. To netuším. Já jsem už viděla jako případ, že se to jako nepovedlo. Jo? Že to prostě já jsem po, taky viděla po 8 měsících, že to znělo jo. Prostě jako Mickey Mouse a že... No ono se to pak jakoby dá ještě doupravit. Já jsem třeba viděla ten hlas po operaci, že byl hodně dyšnej, nebyl pěkný, ale že tam zůstaly nějaké nerovnosti. A ty se pak dořešily ještě právě třeba laserem, jako že takhle. Se to dočistilo. A ve výsledku pak ten hlas byl fajn. A pak jsem viděla operaci jakoby úplně nepovedenou, ale nevím, s čím tam ten člověk šel. Jo? Tam bylo víc zase problémů, že ve výsledku snad to měla, jakože každá ta hlasivka byla jinak dlouhá, pak se tam dělali nějaký výplně, ale stejně ten hlas byl blbej. Ale ten byl podle mě jako špatný, tam byl nějaký problém už před tou operací, ale každá operace má svý rizika. Jo, proto vždycky jako je ideální začít s tou konzervativní terapií a když toho nejde nebo mám nějaký důvod, tak zkusit chirurgickou, že? Ale vždycky je to nějaký riziko, ale rozhodně menší si myslím, než bylo třeba u té tyroplastiky. A ta bych řekla, že rozhodně nevratná byla tady. Myslím si, že jsou další možnosti řešení. Jo, ono ještě je taky možnost, že když se nepovede tato operace, tak zkusíme ještě další úpravu, jakože to můžou nabalovat na sebe, jo, ty zákroky. A myslím si, ta tyroplastika by měla být fakt ta poslední možnost, nikoliv ta první. Jo. Kdybychom se teď vrátili od těch operací, od toho řezání zpátky k tomu trénování, tak já jsem nějak vypozorovala, že alespoň teda pro mě byl největší problém
vlastně na to myslet při normálním mluvení. Mm-hmm. Jo, že vlastně, když jsem si třeba vzala knížku a teď jsem si řekla, teď jdu jako trénovat a teď to zkouším a soustředím se, tak jako pohoda, nahrála jsem se, znělo to dobře. A pak samozřejmě při mluvení se soustředíš na to, co chceš říct. Takže máš prostě dvě možnosti. Buď to jako ti klesne IQ, protože prostě mozková kapacita je veškerá na soustředění a začneš prostě plácat úplný hovadiny. To se mi taky stalo. A nebo prostě se ponoříš do toho toku těch myšlenek, co chceš říct a prostě hlas jde dolů, jo. Tím nesoustředěním se. Máš nějaký tip, trik, nebo s tím se musí každý nějak prostě porvat sám? Ano, s tím se musí každý porvat sám a je to právě o tom, že my jakoby, když ten hlas chceme používat, tak my ty techniky potřebujeme zautomatizovat. Jo, to je stejný, jako když budu se učit chodit. A když se budu učit chodit třeba po operaci, tak se na to nejdřív musím taky soustředit a najednou už je to pro mě automat. Takže ten člověk už potom si to neuvědomuje a vlastně automaticky naskočí správný dýchání, správná dechová technika, správná hlasová technika. A to je právě to cvičení. Mm-hmm. To není prostě, že když člověk cvičí jednou týdně, tak já to vždycky s oblibou přirovnávám. No to je jako když já půjdu jednou za půl roku do posilovny a druhý den mě všechno bolí a prd z toho. Jo, takže tam je právě to o tom pravidelném cvičení. A navíc ty holky, to, co já vím, i ty, který jsem třeba viděla po letech, tak mi vlastně potvrdějí, že oni si tak zvykli, že tak jako si ráno čistím zuby, tak si udělám hlasový cvičení, nastavím ten hlas do té požadované polohy, rozespívám ho a funguju s ním. Jo, takže samozřejmě ze začátku na to myslím na to čím dál míň, až na to zapomenu. Ale právě ty, který na to myslí ještě po roce, tak to jsou právě ty případy, který chodí konzultovat, jestli by jim teda nepomohl ten nějaký menší zákrok. Jasně. Ale většinou jako řeknou, že už na to nemyslej. Kolik prošlo tvýma rukama transholek řádově? Máš nějakou představu? Stovky, tisíce? Tisíce to nebudou. Tisíce to nebudou, to možná ani nejsou. Tolik nás možná ani není včera. No asi jo, asi nás budou tisíce, ale... Asi jakoby desítky, možná pár stovek, to jakože tak 200 bych spíš řekla. S tím ještě, že jako někdy jsou to opravdu jednorázová konzultace, zjistím, že musím cvičit, ne, to není pro mě, v pořádku. Nebo jednorázová konzultace, co s váma mám dělat, vy už máte hlas krásnej. A potom jsou jakoby ty, který prošli opravdu tou terapií až do konce pro nás, pro obě jako uspokojivýho. A to nedokážu vůbec odhadat, desítky, stovka, netuším, fakt za těch 15 let netuším. To dělám jako nedělám, to není moje hlavní práce, takže nevím. Já když jsem s tebou mluvila naposled, tak se nějak vyhrožovala, že s tou profesí jako sekneš. Je to pravda, nebo? To je ale pravda už 10 let, jo. Takhle, já si myslím, takhle, jak ono to bylo. Já jsem začala před těmi 15 lety, to jsem dělala pár let, pak jsem to pár let asi nedělala, no určitě, pak jsem byla na AMU, jako vědecký pracovník, to byla strašná práce a z toho měla radost moje maminka akorát, že jsem jako vědec, ale mě to fakt nebavilo. A co bylo jako předmětem tvého bádání vědeckého? To byl hlas, ale já jsem měla jako ten pocit, že si hledám tu práci, jako že ji nemám, že si ji musím hledat, to úplně jako není pro mě. A pak tak tam byla nějaká pauza a pak jsem vlastně já sama oslovila primářku hlasového centra, kde jsem teď tuším asi 5-6 let. Dáme odkaz do popisku videa, reklamu, tam dám i přímo nějak kontakt na tebe, kdyby se lidi k tobě chtěli objednávat. No a vyhrožovala jsem, protože já to vlastně dělám opravdu, že teď jsem tam jako jednou, dvakrát do měsíce a vždycky vyhrožuju podle lidí, jo. Když chodí lidi, kteří na to kašlou a já mám pocit, že to nikam nevede, tak mám radost, tak nemám radost a prostě si říkám, že já se na to nevyprdnu, to mi za to nestojí, prostě jako necítím v tom, jako, že dělám něco, co jako je smysluplný. A pak většinou přijde někdo, kdo to zase rozsekne, jak je to super, jak mu to pomohlo. Říkám, jo, tak já ještě přijdu a hodím další termíny. A je pravda, že jakoby nemohla bych to určitě dělat, jakoby, že bych každý den prostě dělala. Ale obecně hlas, jo. Není to pro tebe hlavní byl a není. Je to stejný, jako jsem odešla od toho zpívání, tak ten hlas jakoby není úplně to, co jsem asi v životě hledala. A je to něco, co nechci opustit. Já jsem opustila hlasovou rehabilitaci jako takovou, protože vím, že na to jsou jiní lidi. A tady vím, že tohle někdo dělat jako moc nechce, nebo
jako prostě nedělá. Určitě to pár lidí dělá, ale já o nich ani moc jako nevím. A takže to dělám jako furt, už jakoby kvůli té doktorce Fivkový. Vždycky, když jsem byla na mateřský, tak se ptala, kdy už. Takže jako to tak nějak furt dělám. Ale ten úvazek tam na ty hlasy mám hodně malej. Ale je to zase zpestření pro mě, jo? Že odejdu z té své práce někam jako zase jinam na ten den. Takže zatím s tím přestávat nebudeš úplně. Ale to asi ne. Můžou se k tobě diváci, divačky objednávat. Můžou se objednávat. Kláro, já se tě ještě na závěr zeptám, mimo tady tuhletu tvoji činnost ohledně hlasu, co máš třeba za koníčky, čím ještě žiješ v životě? Máš děti, viď, jsi říkala? Mám dvě děti, a malý, a já jsem si vždycky jako ty koníčky hledala asi v tom, co jsem, já jsem blíženec a my jakoby do všeho musíme vrtat, takže nic úplně neumíme do detailu. A mě když něco bavilo, tak jsem to šla studovat, což právě u toho zpěvu jsem pochopila, že asi nebylo úplně moudrý. A pak jsem šla studovat fyzioterapii a teď pracuju s dětma. A to je teď jakoby v tuhle chvíli to, co jako mě baví a naplňuje. Takže fyzioterapie s dětma. Jo, chápu to správně. Opravdu jako rehabilitaci. A mě třeba, když se někdo zeptá, co bych chtěla k Vánocům, tak já knížky. No a jaký? A teď já tam najedu jakoby ty odborné knížky. To nemyslíš vážně. Já říkám, myslím. To baví. Já jakoby, když chci opravdu vypnout, tak si pustím nějakou úplnou hovadinu v televizi. Typu jako Výměna manželek. Mm-hmm. Jo, fakt nějakou kravinu. U ní surfu ještě v mobilu, protože to fakt mi k tomu IQ stačí i na jedno ucho. A jinak prostě mě baví si číst jakoby, a studovat to, jakoby, co dělám, abych v tom byla ještě lepší. Takže tvoje práce je tvůj koníček. Jo, jinak bych to jako nechtěla dělat, jo, ale ono se to právě mění s tím, jak člověk dospívá, právě po dětech jsem vlastně přičuchla víc k těm dětem, tak jsem se začala věnovat jakoby té dětské rehabilitaci a zase ty hlasy pomaličku opouštět. Takže já jako koníčku asi moc nemám. Teď jsem začala malovat, jo. Ale já malovat neumím, ale mě to baví a můj muž vždycky říká, že se na to nevyprdnu. Ale všichni umějí malovat, zpívat a tančit, než jim ve škole řeknou, že to neumějí. Že to neumějí, no. Ano. A to se mi právě taky hodně stávalo. Když jsem začínala učit zpěv, tak chodili fakt takový jakoby třicítky, kterým ve škole někdo řekl, že neumějí zpívat a oni strašně chtěli a v těch 30 se odhodlali a zjistili, že to umějí, že? Že to jenom jakoby ten neškolený, zanedbaný hlas. Takže občas maluju a protože fakt malovat neumím, tak jsem si koupila takový ty tečkovací sady na mandaly. To si říkám, to zvládne i blbec. No, moc hezký to není, ale je to takovej taky relax. No. A jinak s těma dětma toho moc dělat nejde. Ale dřív jsem chodila no to se, cvičit. Daj se dělat ty věci s těma dětma. No, že, jako že to je jako úplně jako ten relax není. To je no vždycky jako, že když jdeme malovat, tak já to hodinu připravuju, oni 10 minut malujou a to 3 hodiny uklízím. Jo, tak děkuju pěkně. Se uklízet oni, musí to být jako to jo. Ano, to jo. Takže jako i ty sporty, že jo, teď co to bylo všechno zavřený, jsem začala běhat. Ano, můj koníček je nyní běh a já jsem celý život tvrdila, že toho Boh dá nebude, abych já běhala. COVID mě naučil. Takže už běhám taky. Kaspo něco. Tak Kláro, já ti moc děkuju za příjemné povídání. Já jsem ráda za pozvání. Z toho takže doufám, že to bylo podnětné pro divačky začínající s tranzicí. Doufám, že se spousta z nich k tobě objedná. Ještě bych chtěla tady poděkovat květinové farmě Floratorium, že nám tady dodala na stůl květiny přímo ze záhonu, přistály tady na tom stole. Jo, tyhle ty tulipány nezažily 20-hodinovou cestu klimatizovaným kamionem z Amsterdamu. Ty jsou z Vysočiny, ze záhonu rovnou na stůl a zase se můžete kouknout do popisku videa, dám odkaz, kdybyste si takovýhle kytky chtěli, aby byly přivezeny i k vám domů. A ještě jsem zapomněla říct, že nám dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček a mějte se krásně, ahoj. Na své, ahoj. Jo. Potom. Taky.